obsazeno. Kurva. Ještě tím se nehovor, tím se len kule. Ježíš, neumíš klepat? Na začátku. Ne. Pěkný tukse. Jsi fakt dobrý. Jsi dobrý. Jo. Počkej mě blížko tě. Pojď sem, malička. Fuj, zahřátý prkínko. Zlato, došel papír. Pohni si. Tak čau zatím. A teď ty. Co? Do čuraš se do tohohle. 3, 2, 1. Teď. A teďka já. Už to. Ale já jsem to chtěla blond. Ne, teďka ještě. Jo. To jsem dělala já. No. To jsem dělala To já. si dělala, jo. Jo, to jsem dělala A já. kdy? No přece jak tam se dělá ta holka, to jsem fakt dělala já. Ne, a kdy jsi dělal pohni. Jo, ale tím pindurem dělal on, ten větší. Ne, ten čeněk. Ne, ten větší. Ne, čeněk. Ten větší. Čeněk. Tak se podívej. Ne, to teď nevím. Já